Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači. Zdravíme vás opět ze svobodného vysílače ze studia Tapin Radio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a v dnešním pořadě cyklu Hovory u klábosnice. Po druhé uvítáme Barboru Vorotincová, která je Češka a rozhodla se dlouhodobě usadit v této ruské metropoli v Moskvě. Baro, vítej u nás. Dobrý den, ahoj. A dále její manžel, kandidát věd, který přednáší historii hudebního divadla na Ruské státní humanitní univerzitě. Petře, také vítej u nás. Dobrý den. První pořad, který si můžete stáhnout z našeho archivu svobodného vysílače a nebo na kanále YouTube, se věnoval převážně takovým těm běžným záležitostem, které tak lidi napadne ohledně Ruska, souvislostí v rámci České republiky, západní Evropy, sankce a tak dále. A dnešní pořad se bude věnovat spíše takovým těm záležitostem trošku těžšího kalibru, kulturně, sociologicky, filozoficky, řekněme politicky, historicky, a všechno to tak nějakým způsobem spatláme dohromady do takzvaného eintopu. První otázka. Když si vytvoříme určitou historickou návaznost nebo provázanost, tak zjistíme, že takzvaný západní svět se vždycky snažil nějakou stranou dobít Rusko, podmanit si ho. Ať to bylo přes Chazary, nebo přes Osmany, nebo přes dobytí Konstantinopole čtvrtou křižáckou výpravou pod vedením své Benátské republiky, vždy se snažil si Rusko nějakým způsobem podmanit. Dále to byl třeba Napoleon, Bonaparte, kdy se carské Rusko ubránilo, Hitler, známý pakt o neútočení, pak operace Barbarossa 22. červen 1941 a díky kruté zimě se Rusko u Stalingradu ubránilo, anebo Gorbačov, který od svého nástupu 11. března 1985 zahájil postupný vnitřní rozklad Sovětského svazu. Nyní je to Ukrajina a Krym. Jak Rusové vnímají Evropu a potažmo západní svět ve světle těchto historických konsekvencí, reminiscencí až do současnosti? Jak pohlíží Rusové na Evropu, na západní svět? Спасибо за интересный вопрос. Я думаю, что русские очень любят Европу и западный мир. И бессознательно себя соотносят, конечно, с европейской цивилизацией. А Россия является частью европейской цивилизации. Děkuji za zajímavou otázku, říká Petr. A jednoznačně Rusové Evropu mají rádi a podvědomě sami sebe počítají jako do Evropy. To znamená... Ano. Но, к сожалению, официальная пропаганда государства на протяжении всей истории России, российского государства, пытается противопоставить Россию всему остальному миру. Это универсальный пропагандистский прием не только в России, но любых режимов подобного типа, которые мы наблюдаем сейчас в России. Это происходит не всегда в истории России. Но вот сейчас мы проходим такой эпизод, можно сказать, проживаем. Але богужел, зровна тетька живем в такой эпизоде, небо в období, где се Русско снажи быть против стран, то знамена, яко быть на проти... Пропаганда. Ано, пропаганда русская. Propaganda se snaží být jakoby proti oponentem proevropských zemí a toho západního světa Evropské unie, ano. Да, потому что за счет этого можно получить голоса на выборах. Людям нравится быть против кого-то. Так устроен человек. Protože díky tomu se dá získat dost hlasů ve volbách, protože lidem se líbí být v opozici a být proti, tak je takový člověk. То есть можно сказать, что сегодняшнее российское государство, власть, предлагает контрпродуктивную программу. Dnešní vláda, nebo dnešní ruská vláda, ano, že nabízí takovou kontraproduktivní program, který je proti Evropě. To znamená, nabízí... Ale zároveň akcentují víceméně národní zájmy z tohoto hlediska, pokud jsou v opozici v rámci nebo proti Evropě. Akcentují na takovou nacionální, na národní. Да, безусловно, элемент национализма, поиска национальной идеи в вульгарном смысле в этом присутствует, но беспокоиться не надо. Сейчас объясню почему. Že jednoznačně je v tom nacionalismus a takovej jako až vulgárně jako takovej, jak bych řekla, jaký levný, laciný, ano, laciný nacionalismus, ale že není potřeba se silně jako znepokojovat, a teďka Petr vysvětlí proč.
Надо понимать, что история России, в отличие от истории других европейских государств, устроена нелинейным образом. Она не развивается по прямой. Je třeba chápat, že historie Ruska nebyla jako přímá, to znamená nebyla jako přímka, nebyla rovná, ale... A ona похожа на кольцевую станцию московского метрополитена. Je podobná té kruhové prstenové vlastně, jako to moskevské metro vlastně, že taky taková do kruhu. Движение России – это не движение вперед или назад, это движение по кругу с прохождением разных точек напряжения, как в компьютерной игре. Та история, небо... Ten pohyb ruské historie není přímý, nejde dopředu, ale ani dozadu, ale je to takový pohyb po kruhu, je jako něco jako v počítačové hře. Takže chceš si naznačit, že se Rusko pohybuje jaksi na místě, že se pořád vrací k určitým epochám, které znovu uchápí dohromady. A da, já считаю именно tak. Россия возвращается к прошлому, но на каждом новом витке в меньшем масштабе. То есть Путин меньше, чем Сталин, Ельцин меньше, чем Александр I и так далее. Ано, то знамена пресне так и Горбачёв, точнее, не Ельцин, да. Ано, ано, же ано, Русско се так яко погибує пожад докола, а вратиться к тому, что было в предхози подобный, але же вжицки є то о něco мінь драстицький, небо о něco лепші, то знамена, же ано, же Путін є самозрежне мінь, ще так можна драстичний, небо ми ано, ано, неш був Сталін, а Горбачёв мінеш Александр I, то знамена вжицки се яко о ступень злепши та уровень, небо зменшить. А може бути ухудшається. А можна, що се і згоршує. Ми це можемо оцінити тільки в історичній перспективі. А то можемо потім згоднотити аж тепер в історичній, з глядіска історії, з перспективи. Змінили ми ту Владимира Ілліча Леніна. Na konci první světové války se finanční kruhy soustředěné kolem Rothschildovských bankovních domů a amerického prezidenta Woodrowa Wilsona uvědomili, že v novém poválečném uspořádání je třeba vytvořit bariéru mezi Ruskem a Německem a zabránit tak spolupráci těchto dvou velmocí. Vždy, když Rusko a Německo společně spolupracovali, globalisté měli problém získávat vliv a uskutečňovat své vize. Potřebovali rozbít jaksi Rakousko-Uhersko a vytvořit řetězec malých států. A obráncům carského Ruska, kteří se postavili bolševikům na odpor v roce 1917, vrazili kudlu do zad právě západní mocnosti financováním Lenina. Lenin tvoří ústřední postavu ruských novodobých dějin. Jak dnešní Rusové vnímají postavu Vladimíra Iliče Lenina jako trojského koně anebo jako spasitele, zachránce a jak se o něm učí v ruských školách? Я сейчас отвечу на этот вопрос про Ленина, но еще вернусь к предыдущему вопросу и объясню, как развивается история России. То есть, да. Я гнетка отповім за первое на отазку огляне Ленина, а навіть се тера вратим еще к той предхозій отазце, а к тому, як се Русско, в задиска історицькая перспектива. В России, да, в России политический заморозок всегда, политический заморозки, зима всегда чередуются с либерализацией, относительной либерализации или серьезной либерализации. Так происходит всегда. Консервация, небо такое, как замражение того, та политическая зима в Руску. Она чередуется с либерализацией. Вжицки, вжицки стрида, по каждой се стрида с таковым, как ярем, с таковым, как роз... Как бы сказал, оно растатим, оно отеплением, таковым, как уволнением. И, естественно, сегодняшний период заморозков, зимы, сменится либерализацией. Самозрежно, же теть мы období teda toho zmražení, to znamená, že to určitě bude zase, že to bude kompenzovaný tím uvolněním. No na půti k liberalizaci Rusie prochází либо большую войну, либо революцию. Ale jak se ukazuje, tak vždycky na cestou k té liberalizaci vždycky Rusko buď to se setkalo s válkou, а небо с революцией. А, и так мы можем к 1917 году подойти и к фигуре Ленина. А такле се достанеме к року 1917 а к особенности Ленина. Да, в этом году мы празднуем столетие революции. Ано, а в томле роце праве славиме небо вспоминаме столетие революции. Но широко эта дата отмечаться не будет. Але яко неяк виразне се то датум славит небо
вспоминат не буде. По одной простой причине. Сегодняшняя российская власть, сегодня Кремль сегодня очень боится революции, ненавидит идею резкого изменения. Это из одного простого důvodu, protože в současné době se Kreml bojí revoluce a má strach z takový náhlý změny nějaký радикальні. Сьогодні фігура Сталіна в російському народі гораздо більш популярна, ніж фігура Леніна, тому що Сталін це чоловік, консервуючий країну, а Ленін чоловік, модернізуючий країну. Же особливість Сталіна є популярніша в Русі, ніж особливість Леніна, proto що Сталін ту землю законсервував. Він був такий як статичний, затимцо Ленін був радикальний, а він мінив годні. И это я бы не стал объяснять какими-то там конспирологическими теориями финансовыми. Это движение истории. Не высветлывал бы то с некими конспирологическими теориями с финансництви, але же то есть чисто погиб просто истории. И неважно, какую фамилию носит история в данный момент. Ленин, Сталин, Путин. Это тенденция. Není důležitý, jaké příjmení má ta historie, jestli je to Ленин, Сталин, nebo Путин. Ale že to je prostě pohyb, že to je historie. Как и нацистская Германия пришла к тому, к чему она пришла, начиная с 19 века. Stejně tak jako nacistické Německo docílilo toho, čeho docílilo právě na základě historie 19. století. Da, ideje romantizmu. A ide ty romantický ideologie, idei. То же самое и в России, только в России победила не фашистская нацистская идея, а идея все-таки коммунистическое, что намного лучше. To též se týká Ruska, akorát, že v Rusku přece jenom nezvítězila fašistická ideologie, ale ta ideologie je bolševická, komunistická, což je přece jenom mnohem lepší. Tak bychom se pozastavili právě u Vladimíra Iliče Lenina, jak o něm pojímají nebo jak ho ilustrují učebnice, ruské učebnice. Ну, если говорить о серьезном университетском образовании, то, конечно, его изучают прежде всего как историческую фигуру. Профессиональные историки вообще избегают того, чтобы давать конкретные оценки. Они изучают документы и факты. Pokud mluvíme o takovém seriózním studiu a na univerzitách, tak se o něm učí prostě z hlediska historie. To znamená, nedávají nějaké ocenění neutrálně, to znamená, nehodnotí jeho úlohu. Prostě jako jenom historická fakta v jeho životě. Да, ну а что касается школы, то я в школе давно не учусь, но когда я учился, действительно, среди педагогического состава было много достаточно возрастных людей, которые с симпатией относились к Ленину, этого не скрывали, и я не вижу в этом ничего криминального. Samozřejmě už dlouho nejsem žákem školy a nevím, jaká je situace teďka, ale v dobách, kdy jsem já byl na základní škole, tak tam bylo poměrně dost starších učitelů, kteří sympatizovali, byli jako zastánci určitým způsobem toho Lenina a že v tom Petr nevidí nic tak strašného. A strašné já vidím v tom, že on leží v mauzoleji. Zdá se mi strašný, že leží do dneška v mauzoleu. Máme tu další kontroverzní postavu ruských, potažmo sovětských dějin, a to Josifa Vysarionoviče Stalina, prvního generálního tajemníka komunistické strany Sovětského svazu od 3. dubna 1922. Stalin je považován za jednoho z nejkrutějších diktátorů novodobých ruských dějin. Střízlivé odhady hovoří o 22 milionech mrtvých za jeho vlády. Například jen za uměle vyvolaného hladomoru na Ukrajině zemřelo 3,5 milionu osob. Stalin měl spojence v Hitlerovi, viz onen pakt o neútočení, který jsme tu zmínili, uzavřený v srpnu 1939, ale Stalin zaútočil na Polsko 17. září 39, anektoval pobaltské země, Litvu, Lotyšsko, Estonsko, ale narazil v zimní válce s Finskem, kterou zahájil 30. listopadu 39, ale kterou prohrál. Pak operace Barbarossa 22. červen 41, následně velká vlastenecká válka 41 až 45, ale vlastně západní vůdci se Stalinem spolupracovali, Franklin Roosevelt a Winston Churchill, viz konference v Remeši, na Jaltě, v Teheránu a tak podobně. Podle některých průzkumů jsem zaznamenal, a to už si to Petře částečně i načal, že část Rusů na Stalina pohlíží sice jako na diktátora, ale za jehož vlády panoval v zemi tvrdý pořádek. Jak dnešní Rusové pohlíží nebo vidí na osobnost Stalina? Je to takový kult osobnosti nebo odsouzení hodný diktátor? Dokonce i Vladimír Putin ho opakovaně kritizoval.
Я думаю, что со временем, может быть, через 50 лет, может быть, через 100, Сталин займет свое место в истории России, свое закономерное место, и это место будет малосимпатичным. Myslím si, že postupem času, asi tak za 50 nebo 100 let, Stalin zaujme místo, kam patří v historii Ruska a že to místo nebude moc příjemný, nebude moc sympatický. A kde zaujímá jaké místo tedy? Вот это большая проблема. Velký problém. О чем я говорил, что Россия – это страна с непроясненным прошлым, с непредсказуемым прошлым, которое меняется в зависимости от политической конъюнктуры. Že to je to, o čem Petr už mluvil, že Rusko je země s nevyjasněnou minulostí a dokonce s nepředvídatelnou minulostí, které se mění podle politické situace teďka. Jaká je. Потому что какой-то конкретный президент может симпатизировать Сталину, какой-то может ненавидеть, но эта ситуация нездоровая и порочная. Ano, protože konkrétní prezident může, může být Stalin sympatický nebo nějakým způsobem ho obdivovat nebo jako považovat za dobrýho a někdo zase nenávidět, ale že to stejně není, ani jedna ta situace není zdravá, není dobrá. Потому что нужно раз и навсегда договориться и понять одну простую вещь. Ничто не может оправдать убийство людей. Je potřeba jednou provždy uzavřít tu historii a dohodnout se na tom, jak vlastně k tomu Stalinovi budeme přistupovat a je důležitý to, že nic nemůže obhájit vraždy lidí. И что не надо думать, что Сталин главный победитель нацистской Германии. Нацистскую Германию победила в первую очередь идея коммунизма, которая победила идею нацизма. Že není dobrý považovat Stalina za vítěze, který vyhrál u nacistického Německa, ale že především vyhrála ta ideologie komunismu. Ideologie moderna, prosvěšení, znání. Ideologie takového jako osvícenství, nebo jak bych řekla, znalostí a modernismu. A ideologie archaiky prohrála. A ideologie té archaiky prohrála. И я бы не стал противопоставлять такие вещи, как твердый, жесткий порядок и свобода. Потому что это вещи, которые не нужно ни в коем случае разносить по разным краям. Že není dobrý rozdělovat ty dvě věci, jako je přísný pořádek a naopak jako ta svoboda, že není dobrý je jako dávat naproti sobě, konkurovat. Protože svoboda to i jest pořádek. Protože svoboda to je pořádek. I odpovědnost. A zároveň zodpovědnost. Ano, pravidla. А насчет того, что Рузвельт и Черчилль общались со Сталином, по-другому быть не могло, потому что Советский Союз – одна из самых влиятельных и уж точно самая большая страна в мире. А то, что Рузвельт и Черчилль, то, что се домлували со Сталином, то не могло быть так, потому что Русско было důležitou частью Европы. Из двух зол они выбирали наименьше. А с тех двух зел, с тех dvou špatných věcí, které vybírali to menší zlo. Datum, kterému se nelze nevyhnout, je 21. srpen 1968, které se u nás propagandisticky nadužívá v některých případech. Vojska Varšavské smlouvy, tehdy vedené Sovětským svazem, tehdy Chruščovem, zaútočila na Československo. Jak tuto etapu prezentují dnešní média v Rusku, nebo jak o ní vůbec učí ve školách? Je vykreslovaná jako úspěch a triumf tehdejšího Sovětského svazu, podobně jako stejně v úvozovkách osvobozené Maďarsko v roce 1956? Nebo tuto intervenci Rusové plošně odsuzují dnes? Я бы тебя только поправил, потому что это было во времена Брежнева, а не во времена Хрущева. Jenom ti opravím, že to bylo během při Brežněvu, a ne při Хрущеву. Карибская криза в подстате Кеннеди. 62 карибская криза. Как-то специально и целенаправленно этот исторический момент, наверное, в школах не изучают. Но, безусловно, все здравомыслящие люди, все интеллигентные мыслящие люди понимают, что со стороны Советского Союза это было нарушение международного права и попросту этическая катастрофа. Že ve školách se to nějak cíleně asi moc nerozebírá a neučí, ale že jednoznačně lidi vzdělaní a ta intelektuálové, že to samozřejmě považují za jako přestupek a
a že na, za porušení těch mezinárodních prav svobody pravidel? Ну, конечно, есть такое мнение среди людей, я бы сказал, диких, что так и надо, что это единственный и самый верный способ решать проблемы, и что, в общем-то, Чехословакия получила по заслугам. Samozřejmě, že existují, jsou názory lidí takových jako trochu divokých, že to byla jediná to byla možnost, jak řešit problém a že vlastně lidé z Československa si dostali to, co si заслужили. Но я хочу сказать одну вещь. Мне кажется, что для Советского Союза, для России это была не меньшая трагедия, чем для Чехословакии, потому что в этот день, как говорят люди, которые это помнят и мне рассказывали, у них рухнули все надежды. Они все поняли. Chci říct, že pro lidi ze Sovětského svazu to nebyla menší tragédie ve skutečnosti než pro lidi z Československa, protože aspoň tak, jak mě to vyprávěli pamětníci, tak pro ně úplně, jako kdyby úplně se zbourali, zbořili veškerý naděje, veškerý To byla točka nevazvrata, posle které Sovětský svaz už nemohl existovat dlouho. V historické perspektivě, konečně. Z historické perspektivy to byl takovej bod, z kterého už nebylo návratu, to znamená, že prostě, že už nemůže existovat v takovém, tak jak to, co existovalo ten i Čechia režim. Vyšla, ne, Čechia vyšla historickým pobeditelem z toho a Rusie proigrala. Z historické perspektivy Češi jsou, nebo Československo bylo vítězem téhletý situace a Rusko prohrálo, Sovětský svaz. Já bych navázal ještě další události, protože na veřejnost prosákly další informace v rámci částečně odtajněných dokumentů. Americká armáda zahájila 10. července 1968, tedy 5 týdnů před touto intervencí nebo invazí, přesun 22 tisíců vojáků k československým hranicím v Bavorsku. To se jmenovalo cvičení Viking a mělo simulovat jaderný úder Varšavské smlouvy na Německou spolkovou republiku a odvetu amerických vojsk prvního sledu. Pozoruhodná byla skutečnost, že sovětská strana nebyla o těchto cvičeních informována, takže ta operace nebo to cvičení probíhalo v naprostém utajení. A dodnes jsou konkrétní dokumenty o tomto cvičení Viking americkou armádou zatajené. Americká armáda je nechce odtajnit celé. Z pohledu Moskvy mohlo tedy jít o přípravu na invazi amerických vojsk do Československa na pozvání Dubčekovy vlády a ta o tom ani v podstatě nemusela vědět. A také je zajímavé, že se na Šumavě už od června 1968, to znamená v našem pohraničí, v pohraničních pásmech, začaly odstraňovat protitankové bariéry a stříhat ploty na vybraných místech s dobrým přístupem pro kolovou a pásovou techniku. Co si myslíš z tvého pohledu, že stálo za touto invazí vojsk Varšavské smlouvy na území Československa? Jaká je tvoje interpretace této historické epizody? Pro americké učení na hranici s Čechoslovakií já vprvé slyšu, mohu říct. Popravdě řečeno o těch amerických o té invazi nebo o tomhle tom cvičení. Slyším si cvičení, slyším poprvé, popravdě. Nada izučit dokumenty. Takže budu muset zjistit, jaký jsou dokumenty, jestli jsou nějaký dokumenty. И, конечно, говоря об истории, мы не можем сказать, что это было только так, а по-другому это быть не могло. Samozřejmě, když mluvíme o historii, tak nemůžeme říct, že to bylo jenom i tak, a jinak to nemohlo что být. Что все так или иначе поддается интерпретации и каким-то оценкам. Všechno stejně je to interpretace a už nějaký hodnocení jiných. Но здесь, мне кажется, все достаточно примитивно. Já si myslím, že je to všechno poměrně primitivní, jednoduchý. Это... обыкновенная демонстрация силы со стороны империи. Это обычная демонстрация, так как предведение силы от некого империи. Больше к этому добавить нечего. Примитивная, архаическая, безнадежная, можно примитивнее, а зауфала такая архаическая демонстрация силы. Как знаете, иногда человек от бессилия начинает бить других людей, когда не может донести до них свои мысли. Někdy zoufalý člověk taky začne být jiný lidi, když jim nemůže vysvětlit, co vlastně, když nejsou, nebo oni nejsou schopni pochopit, co... Bezpomoc. Ano, takové zoufalství. Kolíkování sfér vlivu.
tak nějak. No, to konečně, konečně. To je vreme bipolárního míru. To určitě, protože to je období kvěho bipolárního světa. Svět. Přejdeme dále. Michail Gorbačov je poslední sovětský vůdce, kterého mnozí vnímají jako člověka, který přispěl k rozpadu Sovětského svazu. Tento právník, absolvent Moskevské státní univerzity, do své funkce nastoupil 11. března 1985 a například 15. října 1990 obdržel Nobelovu cenu za mír a o dva roky později mu byla udělena cena Ronald Reagan Freedom Award, čili cena svobody Ronalda Reagana. Michail Gorbačov patřil tedy k tomu liberálnějšímu křídlu, zatímco konzervativní křídlo bylo proti čemukoli, co by vedlo k rozpadu Sovětského svazu. V předvečer podepsání takzvané federální smlouvy se zeměmi Sovětského svazu konzervativci v čele s Vladimírem Klíčkovem vyvolali srpnový puč 18. srpna 1991. Ale spád událostí stejně nešlo zastavit. A Gorbačov ani po svém návratu z domácího vězení na dače zjistil, že Boris Jelcin má větší vliv. No a tak 25. prosince 1991 rezignoval a poté se oficiálně rozpadly i země Sovětského svazu, respektive Sovětský svaz. Jak obyčejní Rusové pohlížejí na tyto dějné události a jaký kredit má v Rusku samotný Michail Gorbačov, který v rozpadu Sovětského impéria hrál ústřední roli v podstatě? Já bych to popravil, že puč byl 19. augusta, to byl den mojho rozdění. Puč byl 19. srpna, to mám narozeniny, tak тот день мне было 3 года. Když mě bylo 3 roky, jsem měla. И у нас дома даже есть запись, как по телевизору показывают новости, а я хожу там в трусах. Dokonce máme videozáznamy, jak byly v televizi ty demonstrace a já jsem chodila v trenýrkách. Да, потому что в тот день на советском телевидении шел балет «Лебединое озеро» с Майей Плисецкой. И периодически он прерывался новостями. Protože zrovna šel v televizi balet Labutí jezero s Majou Plisickou a periodicky se tam najednou objevovaly záběry té demonstrace. I je to metafora России. A to je přesně metafora Ruska. Aha. Vysoká kultura sčítається s dikostí militaristské, revolucionní. Ano, taková vysoká kultura, která se střídá s takovou militaristickou divokou agresii. S agresí, ano. Prostě zábavný epizod. Taková jako legrační epizod. K Gorbačovu rasijský národ odnosí se po boční části očin plocha. Z větší části se k Gorbačovovi národ nebo Rusové mají k němu velice negativní vztah. A jak i k Jelcinu. Stejně tak jako k Jelcinovi. Chatě k Jelcinu po druhům. Ačkoliv k Jelcinovi je to jiný druh. Pro Jelcina, Jelcina говорят, хотя бы он не был подкаблучником. A o Jelcinovi říkají, aspoň, že nebyl pod pantoflák. Но я хочу предостеречь слушателей от такого достаточно примитивного заблуждения. Ale chtěl bych, aby se posluchači vyvarovali takovýmho jako primitivnímu zabloudění, nebo jak bych tak řekl. No. Один человек, даже очень могущественный и очень талантливый, не может развалить огромную страну. Jeden člověk, přestože ač by byl talentovaný a zajímavý, nemůže dokázat takhle rozvařit nebo takovouhle velkou zemi. Напротив, Горбачев пытался вылечить эту страну, но невозможно вылечить рак в четвертой степени. Горбачев се наопак снажил ту земи вылечить, иномже вылечить раковину четвертого ступня не неможны. Что не оправдывает некоторых его безусловных и очень страшных ошибок. Což neomlouvá, ale jeho jednoznačný a docela strašný chyby, fatální. Но невозможно не совершать ошибки на таком историческом переломе. Jenomže na takovéhle historické období historických změn není možný bez chyb. Ano, určitě. Poté do čela Ruské sovětské federativní socialistické republiky nastoupil Boris Jelcin 10. července 1991. Po rozpadu Sovětského svazu v čele s Borisem Jelcinem začala ekonomická restrukturalizace a masivní privatizace státního podnikání. Boj o nové rozdělení ekonomického vlivu, například hliníková válka Anatolij Bykov z Krasnodarsku, že také miliardář Oleg Děripaska, který mimochodem bojuje s českým miliardářem Petrem Kellnerem, PPF Investment, v rámci podílu v pojišťovně Ingostrach. To je jenom tak na okraj. Ale abychom se vrátili do těch 90. let v rámci rozmístění v Rusku.
přišly zahraniční kapitálové vstupy, které doslova za pár rublů rozkupovávaly ruské hospodářství. Bujela obří korupce, zvláště po takzvaném Washingtonském konsenzu. Prudce vzrostly ceny, byly zavedeny tvrdé daně a došlo k obrovskému propadu životní úrovně obyvatel, zejména díky tvůrci těchto šokových terapií jménem Jegor Gajdar. Jak Rusové pohlížejí na 90. léta a tyto šokové terapie, kdy jejich životní úroveň radikálně poklesla, ale za to se mohli těšit a radovat z krás svobody a demokracie? Co je pro ně důležitější? Jak na to vzpomínají nebo analyzují retrospektivně tu událost? No, k 90. godám jak-to chladně a objektivně já относиť se nemohu. Je to epocha mého dětství. Tak nějak objektivně a s chladnou hlavou já jen nemůžu mluvit o 90. letech, protože to je období mého dětství. Но вне всякого сомнения, это очень противоречивая эпоха и эпоха трагическая. Але без всей надевшей похибности, это období který si protiřečí a velmi takový. Но в то же время это эпоха надежд, когда каждый мог добиться больших успехов. Ale zároveň to bylo období velké naděje, kdy každý mohl dosáhnout velkých úspěchů. И далеко не каждый этим воспользовался, поэтому многие ненавидят эту эпоху. А далеко не каждый того выужил, так же прото мнози то období ненавиди. Что не отрицает того, что, скажем, приватизация была проведена нечестным путем. Ано, же не знамена, что та приватизация была такова, как чистая, честная. А что признают и миллиардеры российские, скажем, Михаил Ходорковский. Což признавай и ты русские миллиарда олигархове, як Михайло Ходорковський. Що не всі мали рівні можливості в той момент і були добре інформовані. Що не всі мали стійні можливості, а не всі були добре інформовані в ту добу. Поэтому сказать, что это было либо что-то однозначно хорошее, либо что-то однозначно плохое, наверное, невозможно. Но это была эпоха надежд. Не да се říct, protože to, že by to bylo něco jednoznačně pozitivního nebo jednoznačně negativního, ale byla to epocha, bylo to období naděje. Nadějí. Стал развиваться частный бизнес, в Россию потекли иностранные капиталы. Объявился заграничный капитал в Руску, сокромное подникание, начали подникатели, начали... И одновременно с этим выросла преступность. А заровень, але се сгоршила криминалита, взросла криминалита. Культура стала, массовая культура стала стремительно деградировать. Массовая культура начала деградовать, начала выразнее деградовать. Что-то в тот момент было потеряно навсегда, но что-то было приобретено. Нечто было страцено уж навждицки, але заровень нечто засе было объявено, нечто все объявило нового. Takže... Když tu hovoříme o těch 90. letech, podíváme se ještě na samotného Borise Jelcina, kterého jsme tu částečně načli. Pamatujeme si na politickou krizi a vzpouru proti Borisu Jelcinovi v roce 1993, při které přišlo o život 190 lidí a 445 jich bylo zraněno, nebo když jmenoval svou dceru Tatianu Ďačenkovou v 96. roce jako svou prezidentskou poradkyni, která ho přemluvila Borise Jelcina k rezignaci 31. prosince 1999, kdy s Jelcinem souhlasilo už pouhých 5% obyvatel ruských. Jak Rusové pohlížejí na Borise Jelcina jako na prezidenta, který dovolil rozkrást Rusko, přivést ho na pokraj chudoby, anebo osvoboditele od Sovětského svazu, který konečně nastolil tak touženou svobodu a demokracii a jak si uvedl tu naději? Большинство, конечно, относится к нему как к человеку, который разворовал страну. Většina lidí k němu má takový vztah jako k člověku, který rozkradl zemi. Ну, что недалеко от правды. Což není daleko od pravdy. Но я всегда буду ему благодарен за возможность ездить, куда я хочу, работать, где я хочу и говорить, что я хочу. Ale vždycky mu budu vděčný za to, že můžu jezdit kam chci, pracovat kde chci a říkat, co chci. К сожалению, приход Путина, какую бы фамилию, опять-таки, я говорю, не носил этот исторический отрезок, предопределила в том числе эпоху Ельцина. 93-й год расстрел парламента и 96-й год фальсифицированные выборы. Так, bohužel, приход Путина, а тады засе е едно, яке то е příjmení, то знамена тогото období, тогото období Руска, bohužel, е споєний с тим, же в році 93
1993 byl rozstříleli parlament, co to znamená, a 96 byl falsifikovaný výbor. Byly sfalšované volby. Ano. Takže a Jelcin byl krajně nepasledovatelný. Že Jelcin byl velice nesystematický. Dělal věci bez rozmyslu. Ano. A jak v podstatě se Rusové dívali na Jelcinův kladný vztah k alkoholu, který se tradoval u nás v České republice? A z toho lidi legraci. В каком-то смысле россияне относятся, а россияне это слово Ельцин очень любил и произносил с неповторимой интонацией, враги россияне. К его алкоголизму люди относились с определенным состраданием, я бы даже сказал, симпатией. Русове се к русове, он Петр пародує, як вислововал то слово русове, так доємне Ельцин, так русове мели к его алкоголизму такові, як аж такові jako soucit a myslím, že se, ano, že ho měli rádi v podstatě. Neměli rádi, se strádali, jako, s poněmáním s pochopením a takovým jako soucitem. No. Sympatí. Skoro člověk, který nepije, vyzývá podezření v Rusku. Možná spíš člověk, který je abstinent a nepije, tak vyvolává jakýsi podezření. Protože bylo zaměstné, že Jelcinu čezvučejně těžilo být президентом. Он не получает от этого удовольствия. Было видеть, что про Ельцина оправду тяжко быть президентом, а что его то никак не теши. И это хотя бы минимально его оправдывает. А спонь троху его то обхаивало. Na scénu vstoupil Vladimír Putin, podporovaný Borisem Jelcinem, který v té době nebyl ještě znám, ale který se stal řádně zvoleným prezidentem 7. května 2000. Vladimír Putin vystudoval Akademii federální bezpečnostní služby Ruské federace na Petrohradské státní univerzitě, kde se stal i náměstkem primátora Petrohradu Anatolie Sobčaka. Předtím mezi lety 1985 až 90 byl nasazen jako agent KGB ve východním Německu v Drážďanech, podobně jako Angela Merkelová například, se to o ní ví ve Štáze. Za jeho vlády se Rusko vymanilo z hospodářské krize z 90. let, nemilosrdně bojoval proti oligarchům, kteří se k bohatství a vlivu dostali právě v těch 90. letech, například známý Chodorkovský, kterého jsme zmínili. Vladimír Putin je známý svým výrokem například, že kdo nelituje rozpadu Sovětského svazu, nemá srdce, ale kdo v dnešní době chce Sovětský svaz obnovit, nemá mozek. Jak byl Putin přijat běžnými Rusy po volbách 26. března 2000? Jenom připomeňme tehdejší situaci bleskově. Konflikt v Čečensku. Armáda byla v rozkladu. Chudoba a bída obyvatel. Na druhé straně oligarchové s obrovskými majetky, obrovskými zisky. Jak na Putina Rusové pohlíželi tehdy? Не надо забывать, что во многом благодаря олигархам Путин и пришел к власти и семье Ельцина. Je důležité nezapomenout, že z velké části díky oligarchům a díky rodině Jelcina se Putin dostal k tomu. No v tot moment 2000. году na takom вот chronologickém переломе мировом v Rusii s Putinem связывали большие надежды. Ale v tom období kolem roku 2000 zrovna Rusko bylo doufalo ve velké naděje v souvislosti s Putinem, měli naděje. Podumajte sami, to v большей степени emocionální reakce, нежели pragmatická. Ty naděje, které měli lidi v Putina, byly v souvislosti s emocionálním takovou reakcí. No. Ano, ano. Podumajte sami, vměsto starého, balnova, pijúšivého člověka. Že místo starého a nemocného a alkoholika. Na politické scéně pojavil se sportsmen, mladý, говорящий прекрасно по-немецки. Najednou se na politické scéně objevil mladý, energický, který výborně mluví německy. No, sportovec. Но через несколько лет лично мне все стало понятно. Ale za pár let jsem já osobně všechno pochopil. Путин не такой плохой, не такой хороший.
Путин не настолько шпатный, але не настолько добрый. Но это человек, чьи политические и исторические устремления обращены в прошлое. Але это человек, его ж политический погляд, а политическая снаги политические сов уж застарелые. Это человек, который мыслит в категориях 19 века, в категориях империи. Это человек, который уважает в категории империи, а в категории 19-го столетия. Человек, который уверен, и, может быть, даже мы не должны его за это осуждать, он так воспитан. Он уверен, что территориальные завоевания – это и признак мощи государства. Mm-hmm. Это человек, который є пресвеченный о том, что забирание цизьего území, небо то власне территориальной экспанзе, что то є jako символом доброго статного ведения, а что его, можно, за то немаме ані отсузувати, протože просто так був вихований. В то время как бороться в современном мире нужно за совершенно другие вещи. За образование, за прогресс, за технический прогресс, интеллектуальный. Что теперь є потреба бойовать за иные вещи, прогресс, взделавание, то есть технический прогресс. И я скажу для примера, что капитализация одной из знаменитой компании, не буду называть ее, чтобы не делать рекламу, но я держу в руках объект, который она производит, с отгрызанным яблоком. Капитализация этой компании больше, чем вся российская экономика. Можу жить, что капитализация одной фирмы, которую не буду именовать, але их продукт držím v rukou, který má znak ukousnutého jablka, má jeho kapitalizace má víc než celá ruská ekonomika, to znamená. И вот она, настоящая экспансия. А тохлето, то є opravdová expanze. Posloucháte svobodný vysílač Studio Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a v dnešním cyklu pořadu Hovory u Klábosnice jsou našimi dnešními hosty Barbora, Češka žijící v Moskvě, a Petr Vorotincev. Zahrajeme si písničku a po písničce budeme pokračovat v druhé polovině dnešního exkluzivního speciálu věnujícímu se Rusku. Hezký večer. Hezký dobrý večer, písnička nám dohrává, takže jsme tu opět zpátky u vás. Zdraví vás Vítek ze svobodného vysílače CS Studia Tapin Radio a v dnešním exkluzivním vysílání Hovorů u Klábosnice pořadu dvoudílného, celkem dvoudílného pořadu jsou našimi dnešními hosty Barbora a Petr Vorotincevovi, kteří žijí v ruské metropoli Moskvě, a právě o Rusku si dnes budeme povídat. Putinova éra je také spjatá s válkou v Čečensku. První válka mezi lety 1994 až 1996 a druhá začala na podzim roku 1999, kdy Šamil Basájev vstoupil do sousedního Dagestánu, kde chtěl ustanovit islámský chalífát podle záměru vahábitů. Také bombové útoky v Moskvě a Volgodoňsku září 1999. Začaly letecké údery a pozemní vojska postupně dobila veškerá území, včetně hlavního města Čečny Grozny, a poslední baštu Čečenů dobili 29. února 2000. Tohle všechno tvořilo prvek volební kampaně Vladimíra Putina tehdy. Jsou Čečeni integrovaní do ruské společnosti, nebo jakým způsobem se Rusové staví k Čečenům všeobecně jako k národu a individuálně jako k jednotlivcům? Давайте будем честны. Этнические противоречия в России достаточно сильны. Будем к себе упрямны. Ты этнические проблемы в Руску сау, а в том числе отношения между русскими и чеченцами трудно назвать идеальными. Мимо иной встах мези русы а чеченцы се не да назвать же клидные и добрые. Причем начиная с 19 века. Причем уж от 19-го столетия. Первая чеченская война на самом деле была в 19 веке. První чеченская válka byla ve skutečnosti už v 19. století. И непонятно, как решать эти этнические противоречия и культурные противоречия. Тихле ты этнические а культурные протиклады se těžko řeší, no. Věc je svězná ještě s religií. Je to, má to souvislost i s náboženstvím. Поэтому давать какие-то категорические оценки я, если честно, не хочу. Давать nějaký dělat kategorický, оценивать tuto situaci já nebudu. Скажу только банальности, что любая война – это катастрофа. Řeknu jenom banální věc, že jakákoliv vojna je katastrofa. Тем более гражданская. Тем спіш, если это občanská válka.
Vzpomínáme si na atentáty Čečenů na ruské civilisty. U nás se obšírně informovalo o 700 rukojmích uvězněných v moskevském divadle na Dubrovce od 23. do 26. října 2000, kde při jejich osvobozování zahynulo asi 150 osob. Potom mezi 1. a 3. zářím 2004 škola v Beslanu v severní Osetii, kde zahynulo asi 330 osob. Jak se veřejné mínění po těchto událostech otočilo ve směru k čečenským islámistům? Byla tam i nějaká omezení u Čečenů žijících v Rusku, kteří představovali potenciální nebezpečí nebo hrozbu, protože tyto atentáty neskončily. V srpnu 2004 byla vyhozena do povětří dvě ruská civilní letadla těmi sebevražednými útočnicemi šahídkami. Jak ruská vláda tedy postupovala proti Čečenům a na domácí scéně a jak tohle všechno ovlivňovalo veřejné mínění tehdy v Rusku? No, já chci říct только одно. Мне кажется, что терроризм не имеет национальности. Я хочу říct jenom jedno jediný, že terorismus nemá nacionalnost, nemá. Что это в первую очередь тип мышления. Это в первую очередь тип мышления, способ мышления. И ислам как культура очень молодая, проходит сейчас очень сложный исторический отрезок. Ислам jako kultura poměrně mladá teďka prožívá velmi náročný kulturní část své historie. Подумайте сами, что такое была, скажем, Ватиканская церковь 600 лет назад. Сами си увідомте, що була Ватиканська церква при 600 лети, що способувала. Вспомните релігіозні війни, ті ж самі гусицькі війни. Гусицькі валки, ті валки, ті крижацькі валки. И с точки зрения истории, к этому я лично отношусь как к некой подростковой болезни. С гледиска истории я к тому мам стах аси так, как к пуберте, к некой пубертальной эмоции, которую муси пережить. Просто налог очень высокий. Богужел, дань за то я прилиш высока. В современном мире очень большие возможности уничтожения людей. В современной době jsou velké možnosti, jak zničit lidi, jak je. А если вспоминать о терактах на Дубровке и в Беслане, то я с горечью могу констатировать, что государство сработало в тот момент очень небезупречно, далеко не безупречно. Bohužel, když vzpomínám na ty atentáty na Dubrovce nebo v tom Beslanu, tak bohužel musím říct, že vláda nezareagovala ideálně. До сих пор неизвестен состав газа. До dneška není jasný, co obsahoval ten plyn na ty Dubrovce, který použili. А цена этого десятки человеческих жизней. А та цена су десятки людских животов. Да, террористы подонки. У них такая профессия быть подонками. Ано, террористи су шмейди, это их профессия быть шмейдами, хайзлама. Но государство должно быть готово дать им отпор. Але влада муси быть приправена на то им отпоровать. В тот момент, к сожалению, оно не было готово. Богужел, в той добе наша влада не была приправена. Z roku 2004 postupme o dva roky dále do listopadu 2006, kdy byl Vladimír Putin médii obviňován z odpovědnosti za smrt Alexandra Litviněnka, který byl usmrcen poloniem v Čaji v Londýně. Litviněnko byl ostrým kritikem Putinovy politiky. Jak se tato událost vykreslovala v ruských médiích, v televizi, v rozhlase, v novinách? Ну, 11 лет назад все-таки наше телевидение достаточно сильно отличалось в лучшую сторону. Перед 11 лет наша телевизия лишила вельми сильно, а была к лепшему. Хотя уже тогда телевидение было достаточно ужасным. Ачколи уж тогда телевизионные каналы были достаточно страшные. Ну, я помню, да, была достаточно серьезная общественная дискуссия. Она в тот момент еще была возможна. Ано, вспоминам, что была дост велика, бурлива сполеченская дискуссия, что тенкрат еще была можна. Убийство Литвиненко предшествовало убийству Анны Политковской в день рождения Путина. Не будем это забывать. Не смеем запомнить на то, что те вражде Литвиненко еще предхазила вражда Политковская, то была таки новинашка. Чтобы не было двусмысленностей, то, что ее убили в день рождения Путина, это совпадение. Ано, же, самозрение, же, тогда то, же замрела, же и забили в день народзенин Путина, же то, асе, нене, нагода.
Вот я бы сказал, что скорее убийство Немцова это был месседж Путина. Že spíš Petr by řekl, že vražda Borise Němcova, že to byl takový message Putinu. No, to bylo už spustě 9 let. A to už bylo za 9 let potom. K tomu se také dostaneme. V červnu 2013 vyhledal v Rusku útočiště Edward Snowden, který odtajnil takzvané americké diplomatické depeše. Od té doby mu Rusko poskytuje ochranu. Tady se dotýkáme Spojených států amerických, které vyvolávají určité historické vzpomínky souvislosti reminiscence. Jak běžní Rusové pohlíží na Spojené státy americké? Asi je rozdíl u starší generace, která pamatuje ještě studenou válku, Chruščov, Kennedy, karibská krize, Brežněv, jak jsme to zmínili, okupaci 1968. A mezi mladší generací, které tohle všechno nepamatuje, tak jaký je tedy vztah běžných Rusů ke Spojeným státům americkým? Я думаю, что в глубине души многие россияне завидуют Америке. Myslím si, že v hloubi duše mnozí Rusové Americe závidí. V tom числе и я. Já taky. Хотя бы потому, что в Америке есть политическая жизнь, а в России сейчас ее нет. Aspoň minimálně proto, že v Americe je politický život a v Rusku momentálně politický život není. Что это настолько крутая страна, что Дональд Трамп может победить Нью-Йорк Times, Washington Post у себя в Твиттере. Že to je natolik silná země, že Donald Trump může zvítězit ve volbách, může zvítězit nad New York Times u sebe v Twitteru, jenom díky Twitteru. Хотя мне лично Трамп не симпатичен совсем. Ačkoliv mě osobně Trump sympatický není vůbec. Но такая вертикальная мобильность меня восхищает. Ale taková vertikální mobilita, to úplně mě fascinuje. To znamená navzdory sestavě médií, které vystupovaly proti, nebo které se vymezovaly proti Donaldu Trumpovi. Ale postupme dále. V našich korporátních médiích se totiž vykresluje obludná proputinovská a obludná protiamerická kampaň v ruských médiích. Skutečně v Rusku panuje takováto ryzí prvoplánová propaganda, nebo to jsou přehnané, nafukované mystifikace naopak našich rusofobních propagandistů? Propaganda proti Ameriky imeje místo být. Da, to existuje v rusíské federální presi, já bych tak řekl. Ano, v ruském federálním tisku propaganda proti Americe existuje, to je fakt. No, jestli posmatřit na historii Rusie, skážem na epochu perestrojky, to komunikace s Amerikou přinášela Rusii tolko хорошее. Ale když se podíváme z historické perspektivy, například na období perestrojky, přestavby, tak komunikace s Amerikou vždycky přinášela dobré věci nebo výhody Rusku. A epocha izolacionismu odbrasovala Rusii nazad. A epocha izolace od Ameriky naopak jakoby házela to Rusko nazpátek. Já govorím хотя бы об экономике. Teda minimálně z ekonomického hlediska. Безусловно, никто не считает Америку раем на земле. Jednoznačně nikdo v Rusku nepovažuje Ameriku rájem na rájem. Вот есть, понимаете, многие русские на словах ненавидят Америку, но почему-то все мечтают туда попасть. Mnozí Rusové podle svých slov Ameriku nenávidí, ale všichni se tam snaží dostat, všichni se tam snaží pobývat. И почему-то визу в Америку так сложно получить? Наверное, потому что многие туда хотят попасть. А proč je tak těžké získat vízum do Ameriky? No asi proto, že se tam mnozí snaží dostat. Je to taková странná směsť nenavisti, любви и зависти. Je to taková zvláštní směs závisti, nenávisti, obdivu a lásky. Ano. Sadomasochism takový. Ano, sadomasochismus. Ano, ano. Měli jsme tu 19 nejvlivnějších mediálních magnátů, kteří se vyprofilovali za působení Borise Jelcina. Po nástupu Vladimíra Putina se začaly odhalovat značné problémy, zejména u Berezovského, který vlastnil ORTV, a Gusinského z NTV. A můžeme se dotknout například doktríny informační bezpečnosti Ruské federace, schválené 9. září 2000. Třeba, že na nějaké obšírné debaty na tohle téma nemáme prostor místo, ale myslíš, že je dobré, aby stát ovlivňoval média s celonárodním dosahem? U nás totiž Českou televizi ovládají politické strany prostřednictvím Rady České televize, kterou právě tyto politické strany nominují.
V Rusku zase hlavní televizní kanály ovlivňuje ministerstvo komunikací a masových médií, takže si v podstatě nemáme co vyčítat. Existuje v Rusku nějaké masové médium, které se neobává tvrdé kritiky vlády bez nějakých následků jako odplaty za tuto kritiku? Но я считаю, что государство должно поменьше вмешиваться в медиа. Myslím, že by se vláda měla míň plést do médií. Тем лучше будет самому государству. A tím líp bude samotný vládě. Потому что цель медиа – давать площадку всем. Protože cíl médií by mělo být dávat prostor pro všechny. A svobodná konkurence pomagает развиваться. A když je volná konkurence, když má i možnost, aby byla konkurence, tak je možnost, aby se rozvoje dalšího. Вот ты вспоминал Березовского и Гусинского. Так они оба сразу практически после прихода Путина к власти уехали из страны. А вспоминал си Березовского и Гусинского, а оба, якмиле Путин се достал до влади, так оба водили, эмигровали фактически. А главное детище Березовского канал НТВ был разгромлен. В 2001 году, в апреле. Ну, можно сказать, попросту закрыт. Že hlavní obor působnosti, nebo místo působnosti Березовского, ten kanál НТВ, byl vlastně zavřen prostě. А НТВ расшифровывается как независимое телевидение. Ne, НТВ to je zkrátka pro nezávislé televidění. Вот такая вот горькая ирония. Taková je hořká ironie. 22. února 2014 byl po kyjevském Majdanu svržen ukrajinský premiér Viktor Janukovič, následně uprchl do Ruska. Putin odmítl uznat legitimitu pučistické kyjevské vlády. 12. března 2014 došlo k takzvané anexi Krymu, jak to nazývají naši propagandisté. Na Krymu bylo uspořádáno referendum, ve kterém 98% obyvatel chtělo jednak odtržení od Ukrajiny a jednak připojení k Ruské federaci. Tato událost má dvě roviny. Jednak ruská domácí scéna, co na to říkají Rusové a ty. A jednak události na Krymu, kde se tamní obyvatelé evidentně uchránili před občanskou válkou v Luhansku a Doněcku. Nejsou tam v takových problémech, v takové rýži. Tedy začněme s domácí linií. Jak ty pohlížíš na připojení Krymu k Ruské federaci a jak obyčejní Rusové, se kterými třeba vedeš debatu nějakou na tohle téma? Я отношусь к этому с опаской. Я считаю, что это принесет много бед России, уже принесло. Домніваюся, що то принесе Руску спусту біди, спусту нещасті, а вже уж то принесло. Причем я практически не сомневаюсь, что большинство жителей Крыма действительно хотели быть в России. Вубец не похибую о том, що většina з тих обивател Криму хотіли бути součасті Руска. Но дело не в этом, а дело в том, в каком контексте был проведен референдум 16 марта. Вубец о то ale nejde, protože jde o to, jakým způsobem bylo provedené referendum 16, to v tom březnu. On byl proveden v hysterickém ključe, to byla taková improvizace. Byl to referendum proběhlo v takovým hysterickým způsobem. Improvizace. V to vremě, jak takové historické событие, jak referendum, должно dlouho готовit se. Посмотрите на Каталонию сейчас. Zatímco referendum by se mělo postupně, mělo by se vlastně připravovat, jako třeba v Katalánsku. No, должно готовиться несколько лет. Ono by se mělo připravovat několik let vlastně. Мы должны выслушать разные мнения. Potřebujeme poslouchat různé názory. И только потом принимать решение. Tam právě hrozil ten problém, že do toho vstupuju, že by právě Krym byl připojen k té Ukrajině, která dodnes trpí právě občanskými nepokoji, občanskou válkou v Luhansku a Doněcku. A díky tomu včasnému zásahu Krymčanů, kteří včas si uvědomili tu hrozbu, která hrozila z pozice rozdělení Ukrajiny na východní, řekněme, pro ruskou část a západní pro evropskou část, tak se vyvarovali právě toho, že by byli zataženi do tohoto konfliktu a proto tam byla potřeba uspíšit to referendum. Нет, Донецк и Луганск были позже. Ne, Донецк и Луганск byli později. Это произошло уже в конце марта, в начале апреля 2014 года. Tohle to se stalo až na konci března a na začátku dubna 2016. Поэтому никакого негативного примера у крымчан на тот момент не было. Takže ty
Krymčani nebo obyvatelé Krymu žádný takový negativní jako příklad neměli. Да, поэтому надо быть осторожным вот с такими фактами. Также я потреба быть опатрен с такими факты. И санкции были введены именно после присоединения Крыма. Назовите аннексию, назовите как хотите. А ты санкции, ты были заведены аж потом, что тогда забрали к себе Крым, либо аннексировали. Но большинство людей, большинство населения России, как мне кажется, по моему субъективному мнению, поддерживает присоединение Крыма. Але вечина обитателей Русской Федерации, сум подле моего názoru, подпорує то, що се Крим припоїл к Руску. Они чувствуют реванш. Почувствують то як Jako реванш, jako справедливость такого. Представьте себе, что человек живет достаточно скудной, неинтересной жизнью, и вдруг ему в телевизоре говорят, что он может теперь себя уважать, потому что Крым наш. Представьте себе, что человек живет таким нудным, каждодневным животом, а наедно ему в телевизоре říкай, что может быть спокойный, потому что Крым є наш. Ано, ты си тодиш, Петре, поукázal на хаотичность проведения тогото референда в рамці Криму, а отражение Криму от збитку України. Tady nalezáme i paralely v rámci Kosova, které rovněž bylo odtrženo a osamostatněno na základě velkého chaosu. Shledal bys tady určitou synchronicitu, respektive paralelu s Osetií a Abcházií? Dávajte problému Kosova stavím, protože здесь я не настолько компетентен, да? Já bych problém Kosova nechal, protože nejsem natolik kompetentní. Abych to... V большей степени я занимаюсь культурой. Já se víc jako zabývám kulturou ve svém. Хотя думаю, что там тоже концов не найдет. Ачкулив, всем всем, что там уж так и не найдем, где конец, а где зачатки. Но не забудьте, что там еще существует этническая проблема и религиозная. Але там, самозрежимо, если это тика таки этнические проблемы, а проблемы веры, набоженства. Здесь в большей степени это проблема территориальная. А тари то есть, především, проблем территориальный. А что касается Южной Осетии и Абхазии, то в состав России они не вошли, но они вышли из состава Грузии. Это принципиально иная юридическая ситуация. To znamená, co se týče Jižní Osety a Abcházie, oni sice vyšli z Gruzie, to znamená, že se odtrhli od Gruzie, ale nestali se součástí Ruské federace. A Krym именно вошел в состав России. И это значительно более сложная ситуация с формальной точки зрения. Ale Krym se stal součástí Ruské federace, což je důležitý z formálního hlediska. Ano. Mluvili jsme tu o silné oligarchizaci Ruska v 90. letech. Nicméně je fakt, že oligarcha a blízký Putinův přítel Arkadij Rotenberg, spolumajitel stavební firmy SGM Group, získal mnohamiliardové zakázky na stavbu pro olympijské hry v Soči i na stavbu mostu spojujícího Rusko s Krymem. Jak je to s oligarchy v Rusku nyní? Hovoří se o několika vlivových nebo respektive vlivových křídlech, uskupeních, které se vymezují proti Vladimíru Putinovi, ale protože má Vladimír Putin 80% veřejnou oblibu nebo popularitu, tak se zatím drží tyto skupiny vymezující se proti němu zpátky. Jak je to tedy v Rusku se strukturou oligarchů v silových rezortech v rámci uchopení pozic moci, jak silná je opozice reprezentovaná například panem Navalným, kterého jsme tu zmínili? No, для начала я хочу сказать, что никакой 80% поддержки Путина, на мой взгляд, не существует, потому что если завтра всем этим людям скажут, что Путин плохой, они не выйдут его защищать. На вот musím říct, že těch 80% lidí, kteří mají podporovat Putina, že to není tak úplně tak, protože jestli jim zítra někdo řekne, že je Putin špatný, a že tak oni určitě nevyjdou a nebudou dělat demonstrace na jeho podporu. А что касается олигархов, то я бы сказал, что олигархи 90-х годов, такие как Абрамович, Ходорковский, были более талантливы, чем олигархи сегодняшние, потому что они действительно занимались реальным бизнесом, они получали госзаказы. А что се týče тих олигархов, так мусим říct, что олигархове с 90-х лет, то знамена Ходорковский, там Абрамович, to byli opravdu talentovaní oligarchové, kteří se zabývali, dělali opravdový biznis na státních objednávek. Často nezákonný. A často nezákonných. A сегодняшние олигархи просто получают госзаказы. A ty dnešní oligarchové prostě dostávají ty vládní objednávky. Приведу пример.
Абрамович в 2003 году купил футбольный клуб Челси. Угу. Про приклад. Абрамович в каком? 2003. Про приклад. Абрамович в роце 2003 купил футболový клub Челси. И сделал одним из самых успешных в мире. А удělal z něho jeden z nejúspěšnějších fotbalových klubů na světě. V 2012 году Челси выиграл Лигу чемпионов. В роце 2012 Челси выиграл в Лизе мистру. А братья Ротенберги, олигархи нулевых годов, стали президентами, директорами футбольного клуба «Динамо». А братři Ротенбергове се по році 2010-2012 стали президенти футбольного клубу «Динамо». Через несколько лет «Динамо» вылетел в первую лигу, чего не было никогда в истории клуба. А за 5 лет клуб, московский клуб «Динамо» вылетел с первой лиги, což не было уж долго. Не было нигде. Не, не было то нигде. С «Динамо». А вот так вот они управляют бизнесом. Такле делают свой бизнес. 27. února 2015 byl v Moskvě zastřelen neznámým pachatelem Boris Němcov. Dva dny před plánovaným masivním protestem, opozičním protestem proti Vladimíru Putinovi. Vladimír Putin tuto vraždu označil za cílenou provokaci, odsoudil je a nařídil její důkladné prošetření a objasnění. Jak na tuto vraždu pohlížíš ty? A opět, jak byla líčena v ruských médiích? Ну, мы с Барой очень хорошо помним этот день. Петр říká, že my оба вспоминаем, hodně dobře si pamatujem ten den. И помним, сколько цветов было на Москворецком мосту, и как люди, которых никто не заставлял, добровольно несли туда цветы. A вспоминаем, jak byl celý ten most, kde ho zabili Borise Němcova, byl doslova zasypaný kytkama, květinama. A do dneška je, protože přestože je uklízí z toho mostu, tak там сол. Ну, ты сказал, что неизвестно, кем он был застрелен. Ну, уже известно. Имена известны. Это можно найти в интернете. Uh-huh. Неизвестен только заказчик. Uh-huh. Ты си рекл, что není známý его враг, але уж ты врази známý сол, але самозрение není ясný, кто то объеднал ту вражду. Ну, куда ведут нити, я думаю, каждый, если немножко поразмыслит, может догадаться сам. Але кам ведут и нити того, небо откуд витрване, так си ясно si každý může domyslet sám. Že jsou tam i pouze pěšáci. Да, конечно, это только исполнители этого убийства, но это убийство самое страшное, наверное, убийство в истории современной России, в истории десятых годов. Петр říká, že to je asi nejstrašnější politická vražda soudobého Ruska, současného Ruska po roce 2010 určitě. Напомню, что Немцов был застрелен напротив московского Кремля. Připomenu, že Němcov byl zastřelený přímo naproti moskevského Kremlu s výhledem na Kreml z toho mostu, takže... И в этом есть, безусловно, что-то демоническое и очень страшное. И в том однозначно нечто аж демонического страшного. И застрелен за два дня до протеста. А был застрелен два дня перед тем протестом планованным. И Немцова очень любили, он был для всех родной. Немцова мели ради всихни, он был такой близкий. Его обожали женщины, он очень красивый мужчина. Был красный, мели его ради жены, он мел рад жены, то знаешь. Přitažlivý. Это не просто какой-то чиновник, да, никому не нужен. Nebyl to jenom takový nějaký úředník. Как будто убили близкого человека, было такое ощущение. Lidi měli takový pocit, jako kdyby jim zabili někoho blízkého. Jestli se vám donesly informace o zběsilé rusofobii v Evropě a propagandě, která tento strach s gustem přiživuje. Například si vzpomínáme na lži médií, že Rusko se chystá napadnout 3 pobaltské země, Litvu, Lotyšsko a Estonsko. Například Vladimír Putin v italském deníku Corriere della Sera 6. června 2015 prohlásil. Myslím, že jen šílenec a pouze ve snech si může představit, že by mohlo Rusko náhle napadnout NATO. Domnívám se, že některé země prostě využívají strachu z Ruska. Jak pohlížíš, nebo co si myslíš, z čeho pramení ten uměle vyživovaný, vybičovaný strach z Ruska, ona rusofobie, putinofobie u západních korporátních médiích, ale i mainstreamových politických celků nebo uskupení? Proč mají takový strach z Ruska? Я думаю, что любая фобия, будь то русофобия, американофобия и индифобия, это следствие незрелости мышления. Myslím si, že jakákoliv fobie, ať už to je rusofobie, amerikanofobie, indiafobie, že to je výsledek nějaký nezralosti myšlení.
умных и образованных людей меньше, чем глупых. К сожалению, это факт. Биологический. Хитрых и взделанных людей, богужел, меньше, чем тех глупых, а то это биологический факт. Любая фобия – это просто страх перед неизвестным. А какая-либо фобия – это страх с ничего незнамого? Но Россия – страна очень непредсказуемая, то есть отчасти эта фобия оправдана. А русская земля велице непредвидательна, так же и факт, что на этой фобии нечто есть. И очень большая, то есть это не Северная Корея. Я не сравниваю Россию с Северной Кореей. Но Северная Корея маленькая, допустим, и непредсказуемая, а Россия большая и непредсказуемая, хотя это совершенно разные режимы. Русская – огромная земля, затем, что, например, Северная Корея – мала, чем, конечно, не сравниваем Русскую se Severní Koreou a s režimy místní, ale že nepředvídatelnost Ruska je strašnější v tom, že je veliký. Ну, знаете, если бы вы оказались в клетке с медведем, вам бы тоже было страшно. А если бы вы оказались в клетке с медведем, так бы вы также бали. Хотя медведь может спать. Ачколив медведь может и спать. Але в чем я Русско непредвидательное так moc, že z něj mají západní mocnosti takový strach, protože vezměme si počet amerických základen po světě, kterých je aktuálně snad tuším teď z hlavy 722. Zatímco Rusko nemá po světě zdaleka takový počet základen, má jich jenom několik snad dvě desítky nebo 22. To znamená, že Rusko hraje na tom domácím hřišti, zatímco Spojené státy mají takový ten pakt Amerikána, to znamená zákon Američana po celém světě, vměšují se do režimu po celém světě, což Rusko zdaleka tolik nečiní. Neříkám, že to vůbec nedělá, ale nečiní to tak moc, anebo v takové míře, jako právě to dělají Spojené státy americké. Ну, знаете, даже если Америка что-то делает нехорошее, и делает иногда нехорошее, это не значит, что мы можем оправдывать собственные ошибки. Видите, доконце, и když Америка делает какие-то хиби, а, конечно же, делает, не знамена то, что мы можем обхаивать свои власти хиби. Да, Россия непредсказуемая страна по одной простой причине, потому что в России правит не система, как, скажем, в той же самой Америке, а конкретный человек, которому неизвестно, что взбредет голову. Может быть, завтра он сойдет с ума. A nepředvídatelnost Ruska spočívá v tom, že na rozdíl od Ameriky tam nevládne systém vládní, ale jeden člověk, který mu může přijít na mysl úplně cokoliv a může se třeba zbláznit. Takže... A kvůli tomu, že Donald Trump také v ruce třímá, stejně jako Barack Obama, ten pověstný kufřík, který může otevřít a aktivovat jaderné zbraně. Nemůže. Donald Trump nemůže, protože u něho, proti němu může vystoupit Vrchovný soud, může vystoupit Senát, mohou vystoupit jeho pomocníky. Nemůže, protože proti Donaldu Trumpovi může vystoupit Vrchní soud, můžou vystoupit jeho pomocníci, Senát proti němu může vystoupit, to znamená, že můžou vetovat jeho rozhodnutí. A v Rusku parlament obsluhuje prezidenta. A v Rusku Dumu nebo parlament obsluhuje prezident, rozhoduje o všem. To je fakt, k sožalení. To je bohužel fakt. No, blížíme se ke konci, mám tady jenom posledních pár několik otázek. Už jsme tu zmínili Spojené státy v souvislosti s Edwardem Snowdenem. Jak je v ruských médiích diskutovaná otázka údajného vměšování Ruska do amerických prezidentských voleb? Protože tohle se zdá být v rámci americké demokratické strany možná důležitější téma než obligátně pokládaná otázka How are you? Tak do jaké míry se tohle probíralo v ruském mediálním prostoru a jak se to probíralo? V Rusii vše получается от этого огромное удовольствие. To jsem to dělá velikou radost se tím zabývat. Это поднимает самооценку. Protože jim to zvyšuje sebevědomí. И большинство людей ощущает себя примерно так. А вот мы какие, какие у нас хакеры. А это не про хакеры. Ну, хакеры там тоже к этому имеют отношение. А русове си říkají, ха, мы сме але крути, какие мамы хакеры. Это, знаете ли, как подросток, который плохо себя ведет и таким образом самоутверждается. Это нечто, как пубертяк, когда се шпатне хова, так си тим яко някаким способом додава себе ведоми. Россия во многом это страна подросткового мышления. Наше Русско є в многом такова пуберта, страна, земля с пубертальним мышлением. И это даже здорово. Это файно. Это свежо, но просто надо
сделать такую систему политическую, при которой у подростка в руках не окажется ядерный чемоданчик. Ну, это файн, но мы должны сделать такой систем, чтобы такой пубертяк не имел в руце ядерный куфрик. Но для культуры, для искусства это здорово. Но кули погляде культуры и умений, это супер. Rusové vypověděli 755 osob amerického zastupitelského personálu a Američanům tak zbude 455, přesně tolik, kolik mají Rusové ve Spojených státech amerických. Předtím, než došlo ke vzájemnému vypovídání diplomatického personálu, byl poměr 1210 amerických diplomatických pracovníků v Rusku proti 450 ruských diplomatických pracovníků ve Spojených státech. V rámci těchto recipročních opatření neměli Rusové přehnaná očekávání s příchodem Donalda Trumpa do Bílého domu, zatímco nyní dochází k citelnému ochládání těch vzájemných vztahů s novou americkou administrativou. Na Donalda Trumpa vzlagali velké naděje. I daž byla taková šutka posle jeho pobědy na výborech Trump náš, po sazvučuju se znamenitým lozungem Krym náš. Rusové vkladali velké naděje na Donalda Trumpa. Dokonce, když byly ty volby, tak byl takový lozung Trump náš, stejně tak jako Krym náš. Но сейчас наблюдается огромное разочарование. А теďka je bohužel velký rozčarování, velký zklamání. Потому что Трамп оказался не только крутым парнем, но и прагматичным бизнесменом. Protože se ukázalo, že Trump není jenom takový krutej chlápek, ale je to i dobrý biznismen, úspěšný. И просто так санкции он отменять не собирается. A jenom tak ty sankce rušit se nechystá. Поэтому я сейчас ожидаю новую волну пропагандистской агрессии против Америки. Takže já teďka čekám novou vlnu propagandistické agrese proti Americe. Примерно как вот, знаете, обиженный ребенок. Я так хотел, чтобы ты купил мне игрушку, а ты мне ее, черт возьми, не купил. Stejně tak jako dítě kňoura, že a já jsem tak chtěl hračku a ty jsi mě ji sakra nekoupil. Poslední otázku tu máme. Sociální role zdvořilosti není v Rusku nějak velká. Jedním z typických projevů tohoto veřejného nedostatku se v Rusku staly služby poskytované bez vlídnosti. Podle obecně panujícího názoru jsou za nejméně se usmívající obyvatelé Ruska považovaní Moskvané. Z ankety provedené společností Romil Monitoring vyplývá, že 88% Rusů vyčítá Moskvanům hrubost a nezdvořilost. Hrubost a lhostejnost personálu morálně škodí zákazníkům a finančně poškozuje firmy. Ruština má jedno takové jedinečné přísloví, které pravděpodobně v žádném jiném jazyce neexistuje. Smích bez příčiny je znakem hlouposti. Souhlasili byste s tímto hodnocením ohledně Moskvanů? Vy se na mě oba smějete, takže asi to není tak. А почему москвичи не улыбаются? Потому что они постоянно чем-то заняты. Просто москвичане се не усмеваются просто потому, что они неустанно ничем занепразднены. Вот поэтому им просто не до смеха. А потом жизнь в России – это не до смеха, сами понимаете. А потом живот в Руску – не мозг смеху. Так же. И в конце я хочу поблагодарить всех, кто дослушал эту передачу до конца. Поблагодарить за приглашение на передачу, за перевод Барбару. И я, кстати, предлагаю сейчас не для записи, если кто-то… Можно разыграть какой-нибудь конкурс с русским подарком. Ага. Наконец бы хотел моц подяковать всем, кто vydrželi tenhle ten pořad až do konce, vydrželi poslouchat. Chtěl bych poděkovat jak posluchačům, tak za pozvání do tohohle pořadu, na to interview. Děkuji mě za překlad a chtěl bych možná mimo efír se zeptat, jestli by nebylo možné udělat soutěž o nějaký ruský dárek. Dárek. To bylo dobré, akorát nevíme otázku. Podárek od mě. Dárek ode mě. Ano, skvěle, ale… No dávajte, já sprašu prvé, co mě přišlo v hlavu. Já se zeptám na první, co mě napadlo. Ano. Pri kakom ruskom caře byl povržen Napoleon? Při kterém ruském carovi byl poražen Napoleon? I od mě vy dostanete jakou-nibuď sladost nebo malinký prezent. A
a dostane to ode mě buď to nějakou sladkost nebo malinký dárek. A i v konci ještě chci všem сказать, что давайте смотреть на мир более объемно, глобально и не доверять черно-белой, в скобках, пропагандистской картине мира. И тогда жить нам всем будет интереснее и веселее. А еще на завер бы рекл, пойдем се дивать на свет не черно-беле, не с пропагандой, очима отевренима, широце. Ano. A bude nám všem mnohem lehčej, veselý. Hovořili usměvní Moskevčané. Barbora Voroticeva, která je Češka a rozhodla se dlouhodobě usadit v této ruské metropoli. Báro, moc ti děkujeme za překlad, za tvoje vnímavé postřehy o Rusku. Moc děkuju za pozvání. A dále její manžel, kandidát věd, který přednáší historii hudebního divadla na Ruské státní humanitní univerzitě. Petře, moc ti děkujeme za velmi podnětný a inspirativní rozhovor. Spasibo, je to nevěrojatný opět. Můžeš klidně česky. To bylo neuvěřitelné. Neuvěřitelná zkušenost. Tak, jsme moc rádi, my doufáme, vážení posluchači, že se vám pořad také velice líbil a že někdo si odnese tu výhru, která byla nabídnuta Petrem Iličem Borotincevem. To by bylo vše pro tento pořad. My vám děkujeme za váš poslech. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na Svobodném vysílači. Doufám, že jste si vychutnali oba naše pořady až do konce a že jste se dozvěděli spoustu zajímavých informací. Z cyklu pořadu Hovory o klávesnice by to bylo pro tentokrát vše. My se s vámi loučíme a těšíme se na poslech při nějakém z příštích pořadů, které budou vysílány u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který se s vámi zároveň loučí a přeje příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. Hezký večer.